Hezký dobrý den, přátelé, já jsem v pražských Strašnicích, jak můžete vidět, nejsem tady sám, za mnou je krásný nový vůz Peugeot 208. O ten jsme soutěžili v rámci léta zdarma, kdy jste všichni typovali, kolik kilometrů najedu za 3 určené týdny v rámci putování Blanického krajánka. A víte, kdo to uhodnul, respektive kdo se trefil úplně nejblíž? To byla paní Miluška, která tady stojí vedle mě. Dobrý den. Dobrý den, dobrý Miluško, den. Tenhle krasavec je váš, víte to, že jo? Já už to teď už to vím, ale dlouho jsem tomu nevěřila, teď už to vím. A co tomu říkáte, už jste někdy něco vyhrála? Ne, nikdy. Máte řidičák? No, měla jsem ho, ale už ho mám propadlej, takže už ho nemám. Takže si ho obnovíte, ale? To nevím ještě, jako už bych to asi nezvládla, nevím. Budete mít řidiče? No, tak jako to je pravda, no, že budu mít řidiče. No. Máte nějaké potomky? Mám jich hodně. Tak povídejte. Jako co? No, kolik máte potomků? No, 4. 4, všichni jsou synové? A 9 vnoučat. 9 vnoučat. Takže se o to auto se všemi podělíte, no. A budete... Bude v tom moc jezdit, kdo chce, no. A líbí se vám? Jo, moc. Moc se mi líbí, protože jsem nikdy v životě nový auto neměla. Jak dlouho posloucháte Blaník? Od úplného začátku, od června 99. Počkejte, to je 23 let a několik měsíců. Ano, ano. Tak vy si to auto zasloužíte. Miluško, moc vám děkuju, mějte se hezky. Děkuju moc krát a zdravím posluchače Blaník. Moc děkuju. To je nádhera, co? A vedle mě stojí taky programový ředitel Rádia Blaník Daniel Rumpík. Dane, ahoj. Ahoj, Pepo. Dane, děláš tuhle práci rád, když někomu předáváš takovouhle výhru? Pepo, to jsou ty nejkrásnější okamžiky. Když prostě vidíš někoho, komu můžeš udělat radost prostřednictvím rádia a navíc, když se dozvíš, že ten někdo není jenom obyčejný věrný posluchač, ale že je to jeden z těch nejvěrnějších, protože skutečně Miluška je s Blaníkem od června 1999, od úplně těch prvních našich krůčků. Znamená stejně dlouho jako ty. No jasně, ano. Já si vždycky říkám, když předáme takhle velký dar, takhle velkou výhru, jestli už to není naposledy, jestli už ty naše soutěže nejsou u konce. Trochu se toho bojím vždycky. Bojím se marně? Zbytečně? Bojí se zbytečně, protože podle mě úlohou rádia a Blaník by v tomhletom měl určitě jít příkladem, je rozdávat radost. Dělat posluchačům dobře, nejenom písničkami, nejenom tím, že tam vysílají takovýhle skvělý lidi, jako seš třeba ty a naši kolegové a kolegyně, ale taky tím, že jim dáš nějakou tu přidanou hodnotu, něco navíc, čím jim ten život, který v dnešní době zvlášť není úplně jednoduchý, ulehčíš. A myslím si, že jedna z takových věcí tady je vidět za námi a samozřejmě chystáme další takové věci, takže je pravděpodobné, že v létě zkusíme zase vymyslet něco podobného, takového autíčkového, dovolenkového. A navíc teď budeme řešit problémy, které se týkají skutečně všech, podle mě bez rozdílu, bez výjimky, protože ceny energie jsou skloňovány prakticky všude. Slyšíme termíny jako energetická krize a my jsme si řekli, že bychom skutečně chtěli našim posluchačům pomoct a mnoha z nich zaplatíme zálohy na energie, které mnohdy dosahují astronomických výšin, ale nejenom jednu zálohu. Ale my jsme si řekli, že uděláme 12-násobek. U nás budou mít tu jistotu ne 10-násobku, ale 12-násobku, protože když někdo vyhraje, tak mu zaplatíme energii rovnou na celý rok. To je nádherný, moc děkuju. Nemáš za čáděku. No a my jedeme dál. Takovouhle výhru tu jen tak neuvidíte nikde. No. Tentokrát dáme ale nějaký tip na výlet. Tak třeba nějaký zámek? Chvalský zámek, ten je v Horních Počernicích a vedle mě je Tutanchamon. Dobrý, ne, je tady paní ředitelka hlavně, Ružena Beránková. Dobrý den. Dobrý den. Proč je tady právě on? No, protože teď máme výstavu o Egyptě. Jak je rozsáhla? Celé jedno zámecké patro se věnuje starověkému Egyptu. Je to originál? Je to replika. To je škoda. Ale je skvěle upravená tak, aby ten originál připomínala. Je to opravdu k nerozeznání od originálu. Vypadá to báječně. A je tady toho celé jedno patro, ale slyšel jsem, že je něco i ve sklepení. Mm-hmm. Pro naše nejmenší návštěvníky máme ještě velkou interaktivní hernu, která zaplnila celé sklepení. Tam se zase podíváme za jinou starověkou civilizací, a to za Máji. Za Máji. A co, když přijde nějaký malý detektiv, řekněme? Mm-hmm. Tak ten má u nás také šanci, protože nabízíme našim detektivům detektivní pátrání po zámku na příbězích nebo v příbězích, které vychází ze starých počernických kronik. Chvalský zámek je prostě úplně unikátní. Tady si přijdete na své s dětmi, protože
tady pro ně pořád něco organizují. Teď se posuneme zase o kousek dál. Tentokrát to bude zámek v Brandýse nad Labem, kde dělá kastelána Vít Reithard. Dobrý den. Dobrý den. Pane kasteláne, kolik máte prohlídkových okruhů? Máme jeden prohlídkový hlavní okruh a potom vedlejší dětský, který je menší v přízemí Brandýského zámku. Co je pravda na tom, že tady máte únikovou hru? Je to pravda, máme také v přízemí. Tuto hru bohužel teda neprovozujeme my jako město zámek, ale provozuje firma Escape Master. Více se dozvíte na jejich stránkách. Děkuju vám, mějte se hezky. Naschledanou. Pan Kastelán si zvedne telefon a já se s vámi rozloučím. Na další výlet se spolu vydáme opět příště. Naschle. Naschle. Krajánek, Rádia Blaník.